Pane Leopolde, účastnil jste se s ním úplně všeho. Co jste myslel, že by se stalo, kdybyste nesouhlasil? Jeho přátelství jsem potřeboval. Neměl jsem na výběr. Přátelství? Byli jsme si velice blízcí. Zkrátka, udělal bych cokoliv, o co by požádal. Chcete říct, že jste neměl kontrolu nad vlastním jednáním? Tomu se dá těžko uvěřit, pane Leopolde. Nevím, jak moje svědomí tenkrát fungovalo. Jak přesně vás pan Loup přesvědčil, abyste spáchali ten zločin?